Jdi se nesedí. Čas to nesedí, A jedeme domů. Jdem domů. Já doufám, že tam zapla, ale... Já jsem mezi máš. A říkaj, sedí to za zvolen. Tak normálně. To je Audi, kveseru, vole. Milenu. Kurvaka jedu. Kurva, tam nemí na nohy. Pomálu. Pomálu, co to je? Kurva, čo? Gol to celé urvané. Dobré. Počkej, já se sednu na tady. Já tam nemám vlastně. To není žárovka. To není nic. Tam byla sečka. Jo. Kokošku, prdel ti natočím, čuráku. Prdel. Kurá, pustí, daj mi okno.